jsem vám připravil zajímavou zápletku. Teď uvidíte tu moji zásadu přímo v krystalické podobě. Žena odešla za nevěrou. Milenec již netrpělivý, již šel naproti. Minuli se. Chlípník dorazil až sem. Dámy a pánové, signor Giacomo Casanova. No ne, no tak je to on, jo, ale kde máš kostým? Petře, nezlob se, já jsem se rozhodl, že už nebudu šokovat diváky těmi tvými šílenými kostýmy. To mě ale říkáš poprvé, jsi to nikdy neřekl. Víš, já už bych nerad dostával podobné dopisy, jako například tady ten od pana Horáka z Plzně. Pane Gote, prý jste součást kulturního dědictví českého národa. Když se ale dívám na vaše kostýmy v Novotného pořadech, nevycházím z údivu nad tím, co jsem to vlastně jako Čech zdědil. To je opravdu ale hezký kostým připravený, to je rokoko, Karle. No, normálně volánky, kanýrky, mašličky, velký suspenzor s výšivkou. No dovol, no já se snad obejdu bez volánku. Ono to je stejně zajímavý, že on přijde normálně v civilu, jo? A všichni mě vidí Casanovu. Petře, nepřeháň. Ale hele, dobře víme, co se o tobě říká, ty to víš taky přece. To je takový to jedna paní povídala. A tak ona nebyla jedna, ona jí to povídala víc, jo? Dokonce i někde čet, hele. Jo, tak já žiju v domněnce, že ty čteš tu historickou literaturu a ty čteš zatím tyhle ty fámy a ty bulvární drby. Prosím tě, já potřebuji bulvární drby, to vidím na každém kroku, kde se objevíš. Řekni mi, jak to děláš, Karle. Ono to tak trochu souvisí s chápáním té tvé zásady. Jo? A jak? Tak já jsem své příznivkyně nikdy nenechal dlouho čekat. Jak to souvisí s mojí zásadou, co můžeš udělat dnes, odlož na zítřek? Když já můžu, tak nic neodkládám na zítřek. V pořádku. A teď mě teda ukaž, jak to děláš, ale. Tak k tomu bych potřeboval nějaký objekt. Objekt je tady? Jenomže já jsem myslel úplně jiný objekt. Víš, takový, který člověka inspiruje k vyšší citové motivaci, abych mohl k lepšímu stimulu použít svoje pozitivní vibrace, rozumíš mě? Potřebuje ženskou, jo? No i takhle se to dá říct. Lucia! Ráda, že vás zase vidím. Je to vhodný objekt, on je taková jednodušší. To je tedy velmi vhodný objekt. Ukaž mi, jak to děláš, já se chci učit. Lucia, dávej pozor, mistr na tobě uplatní své pozitivní vibrace. Fakt, jo? Tak první finta je správně uchopit. Ale mám to taky. Druhá fáze je zhluboka se dívat do očí. Hele, už to tam mám taky. Jsem dobrý, dělám to taky. Umím, a co dál? Dál, honem. No, a teď už dej průchod těm pozitivním vibracím. Ale jak, Karle, jak? Velice jednoduše. Hele, třeba takhle. Santa Lucia, Santa Lucia. Fantastický! Dostal Blana Rovičovou! No! Hrajeme dál! Mně se tady líbí.
Iveto! Promiňte. Já jsem až teprve teď pochopila, jaký vy jste muž. Hodně jsem se teď naučil, člověče. Už umím úplně všechno, Karl. Máte jednu chybu. Já neumím zpívat tak vysoko jako ty. No, proto jsem ten Casanova a ty jsi ten veselý kuchař. Arrivederci. Karel Gott!